Vítám vás u dalšího streamu, tentokrát mám přežívačku Home Behind, 2 roky starou Gamesu, které se nedávno dostalo nekonečního módu, ale dneska se pustíme do začátku. O co v této hře jde? Na úvod jste viděli video, otci se ztratí dcerka a ten se ji vydá hledat v nehostinném světě. No a my si tady máme na výběr farmáře, dělníka, nějakého obchodníka, zloděje a dám prostě dělníka, jestli můžu vybrat ještě to komedianta nebo gamblera. Dobrůh Iros Brawler, to se beruře až později, tak máme. OK. Story. A jdeme na to, jdeme se podívat do toho zvláštního světa. Tak propukla nějaká ta občanská válka, či co, a rodina o tom, že byla bohužel zasažená a vyráží na velké a dlouhé putování. Hej, prostě táhnete vozík cestou. Tady možnosti prohledat. Prohledáme. Snad něco najdeme a je tu muž, tak hnedka. Si ho vzít. Máme? Výborně. Tady to je nějaký dopis, to už není potřeba ještě. Tak, tady máme jídlo, vodu, náladu dokonce a samozřejmě životy a zdraví a máme tady takého kojota, protože jsme na poušti. No a fight nás čeká první. Jdeme na ně. Samozřejmě takový
své rázné boli. Ua, maso. Jenže maso je syrové. A to zrovna není žádná dobrá pochutina. To ví každý a dostáváme se k jezírku. Pozor. Můžeme se napít i doplnit si láhev. Napít. A pořádně se napít. Budeš napítej, že... Můžeme lovit i ryby. Rybku máme, výborně. Bude se hodit. A můžeme jít, tak tady si můžeme taky zrychlit na běh, anebo tady přespat, ale ještě vyrazíme, protože za náma pochopitelně jdou ty banditi, tady sebereme dřevo z nějaké škatule, dřevěný. Medík, já pauznu jenom hru, podívám se, jak to běží. Vyrazíme dál, jdeme. No a je tady strom. Nabízí jídlo, dřevo. Dřevo. Zásoba jablek. Nic. Další, a tady nějaká mrtvola jíst, tak nevím, jestli je dobrý zrovna jíst mrtvolu, tak si nechám radši zajít chuť, jinak bylinky léčí. Máme tady ženu ležící, můžeme. Snad řezavný maso. Co pak se nám hodí tady? Nějaká plechovka. To je dobré. Můžeme jít zrychlit. Nás bude stát samozřejmě sílu. Na graficky je i po dvou letech. Ta hra na tom opravdu pěkně. Můžeme tentokrát se najíme. Ano. Ještě jednou. Ještě. Ty chlapy, my to vytěžíme. A mažeme dál. No a je tady jiný místo na uložení, tak. No, další strom. Jen dřevo, za námi jsou ty bandité, budeme muset zrychlit, chlape. Pozor. Další tady je sisko. Odolné. Odolný. Kojo. Tak
tu hru jsem přišel úplně náhodou, že jsem si prohlížel Steam. Já bych ještě dodal, že hra i na mobilu, tam si nějakých 80 korun. Ryby? Ne, šestí. No, ještě jednou zkusíme, 46% máme na to, že chytneme rybu nic. I failíme, už failíme, tak... Běžíme, no, máme tady... Když s ním můžeme pokecat, no tak... Ne, nechci bojovat. Kamaráde. Nechci bojovat. Peníci už jsou za náma. No, tady budeme řezat maso. Masa dost, jídlo. Najíme, ale ještě řízneme do masa. A jdeme. Tady musíme přidat. Už musíme přidat, aby jsme dopěli do prvního města. Jdeme. To jsme nestihli. Nějaký bandita, tak... se mi nechce s ním bojovat. Nás bandita nějak dohnali. Nás si zabijou. Nám pěkně zabrat. Už se nemůžu dobat, podívejme. Aj, tady nás zabije tenhle ten lotr, tak podívejme se. Banditu musíme utéct. Tady tady smrťáček. Samozřejmě je to roguelike. No a já se musím přiznat, jak je mým zvykem, tak můžete se podívat i na mém Steam účtu. Hru hraju na první dobrou a to není zrovna dobrá věc. Pozor na to. No vyrážíme, tady opět. Bouře. A nasadíme trošku vyšší tempo. Nožík si nasadíme. Jdeme vpřed. První kojo, už taková zbrkačka. No, tak jdeme dál. Jsme už u jezírka, tak šupík. Ještě jednou, rybu. Nic, doplníme vodu, tak jdeme dál. Tentokrát tady máme mrtvého koně, tak
maso. A jdeme dál, nebudeme se zdržovat. Já pochopitelně graficky na tom rád trošku jednoduše. Tože. Hra vyšla i na mobil, tak tady nesmí člověk očekávat nějaký ten crazies. A pozor. Tady obchodovat. No, nevím. Pokecáme, no. Hi. Zažebráme, no. Tak. Nic, no. Jsme u prvního baráku tady. Hra se nám generuje. Mhm. Hi. Můžeme zažebrat trošku. Hey. A zase dál. Mhm. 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 Nic nám nedaj. Hey. Nic. Hey. Nic nám nedaj. No tady. Aspoň něco. Aspoň něco. No, jak se tady prohlídem, tak můžeme jít. Jdeme dál. Tady si nabereme něco, co to bude. Tak. Před. No, co pak to je? Vypadá to nějaké jídlo. S rýže. Rýže není nikdy dost. Kopni ty dveře. Jdeme. Máme level nahoře. Vezmeme dřevo, ne? Dobře. Tak. 60% na vykopnutí a nestačí. Jdeme dál. Pojď. Ty si tohle hlídej. Provedeme ledničku. No i co si vezmeme? Hej. Mhm. To není dobrý pořád žebrat, já vím. Hi. To je lepší než se nechat zabít. Trošku odpočinem. No, můžeme vyrazit dál. Že banditi máme, jak se říká, za zadkem. Dřevo se hodilo. Vše nejde se brát. Bedinka. Jinak hra nabízí rozsáhlý craftingový systém. Takže musí tak něco najít. Další kojo. Ten boj je takový triviální, no, tak. A jdeme. Jdeme. Tady ten prokletej bandita. Thank you.
tady znova padnou. Vírá nám úplně brutálně. Úplně brutálně. To máme síly. Tak. Já si měl ten level navýšit a... Tak ještě zkusím za zloděje, tak... Takže začátek je samozřejmě stejný. Šlobrďa taky, tak teď se pracující třídy staneme třídou trošku jinou zlodějskou. Ha. Jdeme na to. Trošku pohybu. Vážení. Kem se vybavit. Zdá se, že je takový trošku subodratnější. A jdeme. Jdeme na to. Napít. Ještě jenom napít. Doplníme, napijeme, rybu chytneme a už to fičíme dál, tak ua. Už se mu práší od bok. Ještě k tomu hraní, samozřejmě vím, že každá hra má svoji dobu od osvojení, tak co, přeskočíme. No, teď se můžeme jít, tak napřed. Jsem zloděj, tak to má větší nadání. Tak, ještě. Máme tady konce dva kojoty, tak... Ten první se mi zdá nějaký slabý. Ten já zůstane kojo. Tak
Hey, they know how to stay cool. They know how to stay cool. Tak tohle by byl takový, taková ukázka z Home Band, přežívačky. No, podle mě je to zajímavý kousek, ale chce to ještě potrénovat. Hodně, hodně potrénovat. Hodně, hodně moc. Navýšit si level a dorazit. Ta hra rozhodně není o nějaké té půl hodině, nějakou dobu samozřejmě, jak jsem už říkal. Trvá to klasické, takové to osvojení té hry a tak dále. Na to, že to je 2 roky starý kousek, tak se mi hra moc líbí a je dle mého velice zajímavá. A doufám, že zaujmula i vás, pokud ji neznáte, pokud znáte, tak můžete napsat do komentářů váš názor. To je ode mě vše, díky moc a budu se těšit příště u nějaké jiné další hry a nebo třeba až po trénu u této zadomovém Home Band přežívačky. Naschledanou a mějte se fajnově. A zase příště tady u mě na kanále. No a komu se to líbilo, ta, těžko říct, ale pokud chcete, nechte like a pokud ještě nemáte, chcete, můžete nechat i odběr. Budete mít přehled, co se tady děje na mém kanálu. Mějte se fajnově, mějte se krásně a naschledanou zase příště. A díky moc za veškerou podporu. Díky a mějte se fajnově.